Nikdo neví, odkud se ta truhla vzala, ale co je jisté, takže ráno tam ještě nebyla. Kocour Mickář a záhada staré truhly. V jedné tiché vesnici, hned u staré stodoly za polorozpadlým domkem, žil kocour, který se jmenoval Mickář. Byl to dobrák od kosti, měl ostré oči, rychlé packy a hromadu zvědavosti. Ale poslední dobou se nudil. Každý den vypadal stejně. Ráno se protáhl, pak se válel ve stínu a odpoledne pozoroval pavouky na trámech. A tak si jednoho dne povzdechl. Ach jo, chtěl bych jednou zažít opravdové dobrodružství. Něco, při čem bych byl užitečný. A zrovna v tu chvíli se podlaha ve stodole slabě zatřásla. Jakoby někde v rohu něco spadlo. Mickář zpozorněl, zvedl uši a pomalu se vydal ke zdroji zvuku. A tam, uprostřed stodoly, stála stará dřevěná truhla. Přitom tam před chvilkou vůbec nebyla. Když se k ní Mickář přiblížil, truhla najednou kýchla. Mickář vyskočil metr vysoko, ale než stačil utéct, ozvalo se. No konečně někdo přišel. Kocour v úžasu zamrkal. Truhla na něj právě promluvila. Co jsi zač? Zeptal se Mickář překvapeně. Jsem zakletá truhla, odpověděla smutným hlasem. A něco mě moc trápí. Mickář se přiblížil ještě o krok a truhla pokračovala. Uvnitř mě je něco velmi důležitého, ale ztratila jsem klíč. Bez něj se neotevřu. A kde ten klíč je? Zeptal se Mickář. Ukradla ho straka a dala ho do svého hnízda vysoko na střechách domů. Najdi ho a vše pochopíš. A pak truhla úplně stichla. Mickář věděl, že tohle je šance, na kterou čekal. Tak jo, pronesl tiše. Tady začíná moje dobrodružství. Mickář vyrazil ze stodoly. Cesta ho vedla úzkými mezerami mezi domy, kde se sotva vešel. Musel se protáhnout pod starým plotem, přeskočit hromadu plechovek, které hlasitě cinkaly. Pak se dostal k úzké uličce mezi dvěma domy, která byla tak temná, že i kočka musela mžourat. Pak zase ucítil vůni ryby. Mickářovi v tu chvíli kručelo v břiše. Ale když se chtěl zastavit, nad hlavou se ozvalo škrábnutí. Něco proběhlo po okapu. Nesmím zastavovat, všechno to jsou určitě léčky, řekl si sám pro sebe Mickář. Ulička ho dovedla k prastarému dřevěnému mostu pro kočky, který kdysi dávno postavili děti. Most zavrzal, když na něj Mickář stoupil a pod ním šuměl malý potůček. Uprostřed mostu se objevila myška, která ho pozorovala. Vyděšeně, ale zvědavě. Neboj, řekl jí Mickář. Já jdu jen kolem. Myška mu kývla a ukázala packou jiným směrem, nahoru na střechy. Jakoby věděla, kam míří. Mickář pokračoval. Musel přelézt starou bednu, prosmíknout se kolem kompostu, kde to hrozně páchlo, a pak konečně stanul pod vysokou zdí, která vedla až ke střeše domů. Mickář vyšplhal až nahoru. Vítr mu čechral fousky a střecha byla kluská. A najednou šusnutí. Z komína vyskočila černá kočka z místní party takzvaných střešáků. Zamračila se. Co tu děláš, kámo? Zavrčela. Mickář se nezalekl. Hledám jeden klíč, ukradla ho straka. Střešák se zamyslel a pak kývl. Jo, něco blištivého tu před chvílí tahala. Hnízdo má támhle, na tom nejvyšším komínu. Než Mickář stihl poděkovat,
Střešák už zmizel ve tmě. Mickář se rozběhl po střeše, která byla plná prohlubní a uvolněných tašek. Když v tom se jedna pod ním zlomila a on sklouzl k okraji. Jen tak se zachytil o plechový okraj žlabu. Srdce mu bušilo, ale nevzdal to. A pak uviděl hnízdo. Ze střípků, barevných papírků a nalezených pokladů. A v něm se třpitil zlatavý klíč. Jenže než stihl klíč sebrat, ozvalo se hlasité. Krá, to je moje trofej. Straka se přiřítila z nebe jako šíp. Mickář popadl klíč a uskočil. Straka ho honila přes celou střechu. Jednou ho málem srazila k okraji a po druhému klouvla do ocasu. Nakonec se mu podařilo sklouznout po žlabu dolů do dvora. Dopadl do měkkého sena, vydechl a pevně stiskl klíč. Měl ho, opravdu ho měl a s tlukoucím srdcem vyrazil zpět ke stodole. Truhla čekala tiše, ale tentokrát jako by v ní něco lehce pulzovalo. Mickář zasunul klíč do zámku a zámek povolil. Víko se pomalu odklopilo a uvnitř nebyl poklad ani šperky. Ležela tam malá vosková svíčka se symbolem kočičí tlapky. A v tu chvíli truhla znovu promluvila. Mickáři, tato svíčka je zvláštní. Rozsvítí se sama vždy, když je někdo poblíž v nesnázích. Její světlo ti ukáže cestu, ne k bohatství, ale k těm, kdo tě budou potřebovat. Používej ji dobře. Tím moje práce skončila. A truhla se rozpadla na 1000 zlatých jisker, které se rozletěly do temného stropu stodoly. Svíčka zůstala ležet uprostřed a pak se sama jemně rozářila. Plamínek ukázal k malému křoví za stodolu. Mickář tam vyběhl a našel vyděšené kotě, které spadlo do trní. Jsem tady pro tebe, jdu ti pomoct. A tak ho Mickář zachránil. A tehdy pochopil, že už nikdy nebude jen obyčejný kocour, který se cítil nepotřebný. Protože v tu chvíli začal jeho nový život. Život kočičího ochránce. Život superhrdiny. Ale teď už dobrou noc. A pamatujte, Mickář bude bdít poblíž a bude vás vždycky chránit.